Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free. Martin má tady nový, vole, gyroskop, nebo co to je. A my jdeme tady po cestě do Billy, vole, a on natáčí, vole. Až tamhle nahoře budem přijímat. Až tam po nás tam metě. Pivo, 500, jídlo. To už je za 1000. A vole, přirážka 3 kila za ten ksik jsme, jo. Pro tebe, ale. No tak to je jasný, vole. Pro ježišmarja. Reklamní vložka, píp. Děkujem firmě Decathlon Černý most, že zasponzoroval tento krásný výlet do... Dohoj. Tak tady máme klasické backcountry střely, hrany čistý, jak padlej sníh. Pak tady máme nějaký sporteny, všimněte si špičky. Ten na prorážení sněhových závějí. No ale pozor, tady máme ročín 68, lehký jako pírko. To není ani dřevěný, to nevím ani z čeho to je. No a potom tady máme kripla, který si bere liže, že jo. Tady prostě někdo nemá na běžky, jak si vezme liže, no. Freedom, freedom, breathing. We are from heat, the electric one. Does it shock you, see? Tak je venku. To je hrozno. Proti včerejšku takový panoráma to bylo. When I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man. Co je to tak úžasný, jo? Že vyrážíme. Zastávka v civilizaci, bude první machr. Takhle krásně to máme. To je nový počasí. Jo, už to nahrálo, tady ve přeju běží čas, viď? Jo. Yeah.
špílený je žilka guláš. A s blinkovým čajem. To je kuklík Ondra. Ahoj. Je to zima jak svině. Myslím, že tak minus 5 je tady. To je naše 3 plus 1. Fouká vítr. A to fakt byl brutální kláda. A studená termoska. Posraný řejmě na pasy, který nefunguje. V podstatě tu není nic k vidění. Zima se natočit nedá. Stál hodně úsilí, já se teď dám z troha, abych zapil ten žala, tu navu. Já ti řeknu, co bude mít natočen. Byla, tři a restaurace ve Špendlu. Hm? Nechal jste si někdo rukavice tamhle? Jo. Jo, tak to je nějak zkusím to a jenom, a to je, to se týká jenom prémí nebo i platů, co jako celý? Prosa bejvalky. Takhle to dopadlo, protože jsme dneska ukončili kurz. Prší, je hrozná mlha, ze sněhu je bláto, takže máš vše mokrý.